Být mobilní znamená změnit si život k lepšímu. A nejenom to je jezdit do práce, na zápasy, na tréninky, ale třeba i s rodinou na výlety. V 8 let mi amputovali nohu a od 8 právě nemám nohu. Mobilitu potřebuju, je to pro mě velice důležitý, protože jsem profesionální sledgehockeysta a potřebuju se dostávat na určitý místa, třeba na tréninky. Jsem rád, že tu program Škoda neřídit, díky tomu mi přispěli na řidičák a můžu teď jezdit na tréninky. Jsem rád, že mám řidičák, můžu teď dojíždět do práce anebo na zápasy. A taky jsem se podíval i s rodinou na Špindlerův mlýn. Mobilita. Pro někoho věc naprosto všední a automatická a pro někoho jako třeba pro handicapované věc naprosto zásadní. Je úžasné, že Škoda Auto společně s Kontem Bariéry přicházejí právě pro handicapované s programem Škoda neřídit. Kde se o programu můžete rozvědět vy? No na škodaneřidit.cz, kde je přímo i k dispozici brožura Škoda neřídit, anebo na kontobariery.cz, kde se můžete do programu rovnou i přihlásit.